Čau lidi, já jste mého prvního videa. Předtím jsem natáčel, ale brácha mi to zkazil. A jestli to zkouším teda znova, jestli mi to zkazí. Já jsem tady už úroveň 2. Tady jsem si koupil ten elík a nějaký blbost. Tím. A prostě nějaký blbosti. A když tak bude slyšet máma, soused, a sousedka a počkat, a brácha. A hraju si s legem. Sorry. Třeba to tak prostě aspoň něco. Ale já si jdu vylepšit. No to nemám. Vyhýbání. No to nemám. Nemám. Dobře, už odcházej. Jupi. To je jedno, ale já si to holka 14 dní, já na to nemám. Super. Tak to nevadí, ale já se jdu najít na kontrání. Koukejte, co mám. Koukejte, co to tady prodávají. Tyjo, já jsem nejlepší. Kecám, jsem to dneska začal před chvilkou. Já nevím, jestli natáčím. Jo, natáčím super. A pokud budete chtít další video, tak dejte aspoň 10 lajků a jeden odběr. Nekecám, tak aspoň 10 lajků, prosím vás. Já to peču, ale myslím slavy. Není uveden popis. Aha. Neútočte, peloso jsem hvej. Super, to bych měl. A no, to jsem si... Tak, jsem úroveň 3. Tolik jich nemám. Já chci ukázat, co je to hlídka, co si všichni budete vědět, ale to je jedno. Tak jo. Takhle. PLS.
PLS. PLS. Tečka. Tak. A je to. Je to na S26. Koukejte. Chcete to, musíte vypít toto. Dáte jednu hobičku do toho. Tady je takový frajírek, který si o sobě myslí. Já si u něj sazím. Aha, já nemám jak... Nemyslel. Brácha. No to je jedno, tak je tady brácha. Kopne CZ. Já na ní zaútočím. Počkej. To je jako lepší než já. Hopman. A to je jednička? Pota! Já si zaútočím. A jsou slyšet, sorry. Tak já si něco kouknu v čár obchodně. Já si koupím. Ne, nemůžu, protože nemám jednou obličku, já jsem debil. Jo, a ještě vám můžu ukázat podzemí, co to je vlastně. Totoc. Tak to. Totoc. Koření stahají do pekelného. Hopman, zautočit. Ty kráso. Strašně slyšet. Jak dlouho natočím? Tak počkáme si na tohle a potom se s vámi rozloučím. A tohle je cech. Počkej, já to ukážu. Sníslavej. Tak, tohle. Tohle je cech. Jsem pravý profil. Lama. Sorry. Lama. Já jsem jen spokojný. A už to tak velko. Já se s vámi rozloučím a čus, kecám. Tak jo. Tady u toho se s vámi budu asi loučit. A za chvilku čau. Srandovnice. Dělej, abych to stihl. Tak jo. Já se s vámi loučím a čau.